Tak dobrý den, já jsem Martin Rusina, to je kolega. Martin Frey, dobrý den. My bychom vám rádi v krátkosti představili náš projekt na úpravu nábřeží řeky Loučné v Litomyšli. My tomu pracovně říkáme 4 za 1 a dostaneme se za chviličku k tomu, proč tomu jsme říkali. Já bych chtěl úvodem předeslat to, že architektonická soutěž, které jsme se zúčastnili, kterou jsme tedy mohli vyhrát, byla skvěle připravená. Zadávací podmínky byly velice pečlivě a dobře připraveny a potom v podstatě, když je jasné zadání, tak se pro architekty daleko s nás pracuje. Už tady byla prezentace před námi krátce přibližující situaci v Litomyšli. To území, o které se jedná, je to, co je vyznačeno červenou čarou. Je to území, které je takovým pandánem, takovou protiváhou toho krásného náměstí a je to prostor, které z urbanistického hlediska je pro město Litomyšl dost podstatné, protože se tam křiží dvě důležité pěší cesty. Jedna podél vody, tady je cesta podél vody a potom druhá cesta ze Zámeckého návrší ke školám, které jsou na druhé straně a je to takové místo opravdu důležité hlavně pro pěší. Tady je vidět to území z toho celku ještě jednou ze zhora. Ta kontinuita, která tam se nachází, vlastně je taková, že na jednu stranu je nábřeží, které bylo upraveno někde v 70. letech, na té druhé straně potom to navazuje území, které pojednal pan architekt Pleskot kolem roku 2000, což asi někteří z vás nebo mnozí znají. Pak je tam důležitý, to je ten tah podél vody, pak je tam ten druhý pěší tah, který vede ze náměstí a ze zámku s takovými pěknými průhledy a pak je tam to samotné nábřeží. Takže to je zase velice pěkný kus krajiny. A pak je tam takový poněkud zanedbaný park, k tomu se ještě dostaneme. Takže takové byly podmínky, kdy jsme se dostali k té architektonické soutěži. Na tomto obrázku jsme se snažili nějak zanalyzovat vůbec výstupy sociologického průzkumu a celé té přípravy, která té soutěži předcházela. Takže samozřejmě jsme se to území několikrát prošli a vypíchli jsme několik bodů, které nás tam a nejenom v tom sociologickém průzkumu hned upoutaly. Je to množství bariér, jako třeba dětské hřiště, které je naprosto perfektní, je využívané, ale protože je oplocené, tak znemožňuje průchod podél řeky a vlastně lidi od té řeky odděluje. Pak řeka, která je v takové až buši zarostla, prakticky neprostupná, byť naprosto nádherná, ale není vidět, která odděluje park u Smetanova domu. A potom komunikace, jednosměrná ulice Vodní valy, která je zúžená, slouží jako parkoviště, kříží se tam cyklisté, chodci, projíždějící auta. Takže toto byl pro nás takovej výstup, na který jsme reagovali. A řekli jsme si, že celé to území jsou 4 prostory a aby mohly fungovat, tak se musí vzájemně doplňovat. Každý ten prostor nabídne jinou funkci a dohromady právě jeden za všechny, všichni za jednoho fungují. Pro nás ty 4 prostory byly park, řeka, nábřeží a ulice. A když jsme vlastně dospěli k takovému závěru, tak jsme hledali inspiraci, jak vlastně ty jednotlivé věci by měly vypadat. Takže tady vlastně nám sloužila inspiraci tento obraz pro nábřeží, řeka, park a ulice. No, když se podíváme na ty jednotlivé městské prostory zmiňované, tak skutečně každý z nich má
své vlastní problémy a v podstatě ten sociologický průzkum, který byl podkladem k té soutěži, ukázal to, že je tam řada věcí, které jsou vlastně požadavků třeba lidí nebo přání, které ve výsledku byly protichudné a my jsme zjistili, že to je možná taky kvůli tomu, že nikdo neanalyzoval ty jednotlivé prostory, jak se společně, každý ten prostor se vyvíjel separátně. Takže třeba tady u toho nábřeží, tam jeden z hlavních problémů právě jsou ty bariéry, nemožnost chodit podél vody a ten prostor toho nábřeží dnešního tak byl kdysi městským parkem, který měl jakousi vazbu na ten kulturní dům, na ten Smetanův dům a vlastně snaha leckdy dobrá vedla k tomu, že tam nebylo možné vlastně procházet a také počet těch funkcí, které se tam v tom místě nacházely, vlastně je omezené. Takže snahou bylo najít řešení takového městského prostoru, který bude patřit ještě k městu, ale který bude přírodním charakterem trošku v podstatě omezit ty bariéry a přijít s prostorem, který je městský, ale který už není dlážděný, ale je to plocha ne monofunkční, ale vícefunkční, kde se mohou i starší, i mladší ročníky scházet a volně se pohybovat a odpočívat. V tom průběhu té práce, která stále ještě probíhá, tak jsme se zaměřovali právě na odstraňování těch bariér a potom návrh, který bude respektovat i to hřiště, které tam dneska je, v tom smyslu, že to hřiště je skutečně velice důležitým místem pro město, kde je skutečně živo pořád, ale nechtěli jsme, aby to hřiště bylo, a to taky vlastně vyplývalo z toho průzkumu, aby tam bylo jenom hřiště, čili šlo o to najít takové řešení, které by umožnilo propojit jak veřejný městský prostor, tak dětské hřiště, což je poměrně obtížná úloha, protože ty věci jsou protichůdné. My jsme se snažili navázat na tradici československých sochařsky stvárněných hřišť. V podstatě povýšit ty herní prvky na něco, co nebude mít funkci pouze herního prvku, ale i jakésiho výtvarného objektu ve veřejném prostoru, tak aby funkce byla zachována, ale aby to přinášelo ještě něco navíc. Že jsme se spojili s výtvarníky Pavlou Scerankovou a Dušenem Zahoranským, kteří sochařsky, autorsky zpracovávají ty herní prvky. To je ještě pořád ve vývoji, když některé ty prvky se vyrábějí. A proběhlo několik veřejných prezentací v Litomyšli. Hudební složka tam taky hraje roli a třeba tady jsou tam i věci, které reagují na ty obrázky, které namalovali děti. To by bylo asi na separátní nebo na zvláštní prezentaci, ale... Dalším druhým tím prostorem jsou samotné břehy řeky, kdy nám se od začátku líbilo, jak ta řeka vypadá, že tam je vlastně taková ta divočina a tu jsme chtěli zachovat. Vlastně je na ní cené to, že vedle centrálního náměstí v Litomyšli máte 50 metrů kus divočiny. Takže to jsme se opravdu chtěli zachovat. Nicméně tu divočinu trošičku si přizpůsobit a dostat se přes ní, tak aby nám ty parky, parku Smetanova doma a nábřeží neoddělovala, aby to začalo fungovat jako jeden celek. Takže my jsme do tohle území se snažili vstoupit opravdu co nejmenšími zásahy, používat jenom lehké konstrukce z ocely a opravdu stejně tak i ty probírky budou nebo už probíhají minimálně, tak abychom zachovali to maximum, co tam zachovat lze a zároveň to bylo využitelné pro lidi. Takže ta řeka je opravdu moc hezká. Chceme, aby tam pořád byly ty 50-centimetrové struzy, aby tam mohl hnízdit ledňáček a aby tam mohl být i blešivec. A
Jak jsem říkal, o těch lehkých vstupech, tak vycházelo to i ze sociologického průzkumu. Chtěli jsme tomu dát i trošku něco víc, nějaký dobrodružství. Takže třeba lávka má charakter opravdu vysoké lávky, lehké, která nad tou vodou, nad tím korytem se lehce vznáší a tak jako se pohupuje a je z ní vidět jak skrz, tak do té krajiny. Dalším prvkem je vyhlídka v korunách stromů jako pozorovatelná, takže ukrytá ve větvích vám naskýtá další rozměr, další úhel pohledu na řeku a koryto. Dalším takovým stupem je třeba brod přes řeku, kde se máte šanci zase hladiny dotknout. Vlastně jste na úrovni třeba kachen a jiných ptáků. Třetí prostor je ten zmíněný park. Sám o sobě je to zase zbytek parku založeného někdy v 19. století, který všem bohužel je torzem, protože ho přeštípla, uřízla ta 35, která způsobuje velké problémy pro to místo, protože je tam opravdu, jednak je to neproniknutelná bariéra, je to taková druhá řeka a potom je tam veliký hluk v tomhle pásmu. A tím, že zároveň ten park je dneska zarostlý tady takovou různou výsadbou různých keřů podivných a nevhodných stromů, tak se to jeho těžiště posune někam sem nahoru a skutečně je to místo pouze, kde lidé procházejí okolo. A naší úlohou bylo hledat řešení, jak reagovat na ten sociologický průzkum, kdy lidé si přáli hodně pobytovou louku a chtěli mít dole u té vody a tam to zrovna na tom moc není místo a není tam ani to světlo nebo to slunce, které je pro takovou pobytovou louku dobré, ale my jsme si všimli, že úpravou této části by se tam ta pobytová louka mohla dostat, takže také novým propojením, tím, že zavádíme tam novou lávku, je tam přechod přes řeku a potenciálně třeba jednou dojde k tomu, že tam bude přechod normálně pro chodce, ne nadchod, tak se domníváme, že ten park by mohl zase mít víc funkcí. Pak je tam ještě taková plocha, která je přidružená k restauraci Karlov, což je restaurace v rámci toho Smetanova domu, která dneska má zahradní restauraci v takovém dělíčku, když to tady je zanedbaná, ale pěkná plocha. To je vidět vlastně tady, to tam dneska je, tak to bychom chtěli upravit, nebo už se na tom pracuje, aby z toho byla taková opravdu jako přidružená zahradní restaurace, bude tam takový pavilon, který bude sloužit tomu, že se bude možné tam provádět různé kulturní akce a podobně. Posledním prostorem je samotná ulice Vodní Valy. Dneska, už to taky bylo tady řečeno, je to prostor, kde se střetávají cyklisté, chodci, dochází ke kolizím a naším cílem je celý prostor rozšířit, doplnit chybějící chodník a umožnit lidem cestu podél řeky. Takže tady vidíte, jak to tam vypadá dnes. Chodník tam, kde by lidi rádi pokračovali po chodníku, tak si tam museli vyšlapat v trávě cestičku a vůbec dochází ke kolizích. Lidi přecházejí za zaparkovanými auty. Inspirovali jsme se, chceme celou tu ulici srovnat do jedné úrovně, využít vlastně dlážděných ploch, tak jak je v Litomyšli zvykem. A zároveň jsme se inspirovali právě touto fotografií, kde se nám líbil ten samotný náhon a říkali jsme si, že by bylo zajímavé ho právě propsat do dlažby, takže před vstupy je jeden druh dlažby, který vlastně znázorňuje jakýsi mostek, který tam kdysi býval před těmi vstupy. A vlastně ten náhon tam znázornit pomocí dlažby a jako doplňkovou plochu k ulici. Takže celkově vlastně se snažíme
dostat toho mota jeden za všechny, všichni za jednoho, takže různé funkce se spojí dohromady a park nebude fungovat jako jednotlivosti, ale jako celek a dohromady vytvoří spoustu funkcí a spoustu možností pro ne nejmenší děti, ale pro i teenagery, dospělé lidi, starší generace, tak, aby se tam každý našel to své. No, závěrem, ten projekt je teďka ve fázi toho, že je podané územní, vlastně žádost o územní rozhodnutí, následovat bude stavební povolení a bohužel díky, já to musím říct, nepružnosti některých státních úřadů se celý projekt jakoby trošičku posunul, ale na druhou stranu musím velice jako kladně posoudit vstřícnost jak jednak nadace, tak i města a vlastně i občanských sdružení z Litomyšle. Musím říct, že na české poměry je to jako zcela mimořádné, aspoň se mně to zdá jako z dosavadní praxe, že to vlastně funguje tak, jak by mělo. To je strašně podnětná situace pro práci architekta a my věříme, že se to podaří takhle dotáhnout až do konce a že výsledkem bude další dobrý prostor, který bude sloužit veřejnosti v Litomyšli. Takže děkujeme za pozornost. Děkujeme.